Ahoj, ahoj, tady je Rajneesh. Já vás srdečně zdravím a vítám vás u Siderického kompasu. Na měsíc který? Na měsíc leden 2021. No je tohle to vůbec možný? Je to možný. Nechce se mi tomu ani věřit. Nechce se mi věřit, že jsem přežil tenhle rok. Nechce se mi ani věřit, že vstupuju do toho dalšího. Možná to máte podobně. A nechce se mi tady dělat zatím žádné shrnutí toho uplynulého roku, protože vlastně co tady jako lze shrnout a nechce se mi ani přát nic zatím. Držím se toho momentu tady a teď a tak asi to teď nechám a vytáhnu radši kartu. Vytáhnu radši kartu na měsíc leden. Co budeme řešit? No, tady ta karta chce ven. Pomocná ruka, no vyjde ho. Pomocná ruka, princip nahoře láska k práci, princip dole budování, fantazie jako syntéza, výsledek pomocná ruka. To je hezký. No takhle, kdo by nepotřeboval pomocnou ruku, tak si říkám, ten horší scénář je, když potřebujeme pomocnou ruku. Na druhou stranu, není tak úplně špatná zkušenost říct si o pomoc, když potřebuju. No ne? Já třeba tenhle měsíc poměrně dost žádal nahoru o různé druhy pomoci. Přijde mi, že to člověka trošičku trénuje jako v tom nebýt tak jako sebestředný. Jo, že ta sebestřednost je někdy v tom, že si vlastně hýčkáme jako tu svou nedotknutelnost, to, že všechno zvládneme sami a podobně. Teď ta pomocná ruka mi říká, no tak trošičku slev ze svých očekávání na sebe sama. Já neříkám, počítej s pomocí druhých lidí. To je něco jiného, jako to je, že se vyhýbám z odpovědnosti, jo? Když si řeknu, ten druhý mi určitě pomůže. Když si to takhle řeknu, tak to není úplně OK. Když požádám o pomoc, ten druhý mi ji přislíbí a dá mi, je to v pořádku. Ale ten moment, kdy tam jenom kalkuluju s pomocí toho druhého člověka, to už je něco jiného. Láska k práci jako princip nahoře. No, oni z nás totiž chtějí vymačknout trošičku víc té lásky k tomu, co děláme. Ne nutně k tomu, co rádi děláme. Rozumíme si? Láska k práci. Je to jako téměř budovatelské, už s tím budováním dole. Já myslím, že ty, kteří vyrostli v komunismu, to tam někde mají, jakože, no to snad nemůže myslet ani nenaražníš vážně, že tam je ta negativní konotace, ale to budování jako princip dole tady je ve smyslu, že je skutečně potřeba něco vybudovat, něco nového, nějaký nový koncept třeba, nebo nový způsob žití. Je to potřeba udělat. A vy to víte. A už na tom i nějakým způsobem pracujete. A láska k práci, tam je sesílána proto, abyste do toho, co děláte, do toho, co budujete, vkládali víc ze sebe, víc ze svého srdce. Aby to nebylo, že jako z nutnosti to teda dělám. Když teda nemůžu dělat to, co dělám rád a musím jít dělat tohle. Cítíte ten rozdíl kvalitativní? Jo. Fantazie. Tím se mi rozvine ta fantazie. Když musím říct, že jsem tuhle v noci ležel a v posteli a měl jsem dojem, že naproti mě sedí maličká císařovna z Nekonečného příběhu a otvírá dlaň a vnímá to zrnko písku. Je to ten moment, kdy vlastně vyzývá k Bastiana k tomu, aby měl víc a víc přání, protože tím nádhernější bude fantazie. Takže takhle nějak by se měla i ta fantazie rozvíjet. No, tak co ještě? K lednu. Je to takhle všechno? Nebo ještě je potřeba něco? Už mi nic nechodí. Tak to takhle nechám. No a my se pojďme podívat do výkladů. Co vám karty vinčují do prvního měsíce toho příštího roku.
No a koho to tu máme dneska naposledy? Dneska tu naposledy máme Střelce. Ale nebojte se, Střelci, netočím výklady v jeden den, takže jsem na vás odpočatý, i když vykládal jsem u hadonošů, štírů a pan, že na dnešek to bylo opravdu duchovně hodně těžké. Tak, já už jsem vám tady vybral Shenshu věžbu, vyskočila mi tady 285. Běž ven brzo. Což je hodně zajímavá věžba. A velké činy jak to říct? Velké činy, velká vůle, žádné emocionální vazby k vašemu rodnému, nebo k vašemu domovskému městu, spíš takhle, domovskému, je velmi příhodné pro vládce jít ven brzy a nechat postavit vojsko na bitevní pole. Někteří lidé žijí malé, ale podstatné životy, jiní žijí s grandiozními výhledy. Oba způsoby života jsou správné, oba mají hodnotu. Ne jeden, že by měl větší než ten druhou. Ale cokoliv děláte, dělejte to úplně. A když vám cesta říká dobít svět a zlepšit ho, pak použijte všechnu vaši sílu, všechnu vaši odvahu a dokončete svůj závazek. To je velmi zajímavá věžba, nedávno mi vyšla i na mou otázku. Já se k Shenshu věžbě vlastně teď poměrně dost obracím. Dáváme odpovědi na rozličné otázky a to, co jsem shledal u téhle věžby jako užitečné, bylo to zjištění, že nemám žádnou vazbu k místu, kde žiju. A to, co jsem vnímal jako takové prokletí, vnímám teď víc jako požehnání, protože mi to dává možnost odsud s lehkým srdcem odjet. Dává mi to možnost do budoucna kamkoliv, kdykoliv zmizet, když to takhle řeknu. A také ta informace běž ven brzo může být ještě klíčem, kdy člověk by mohl najít nějakého přítele, mi chodí. Jo, že třeba jste zvyklí chodit v určitou hodinu ven a tato věžba vám najednou říká, běž ráno, běž brzo ráno. Možná když lidi vstávají do práce v 5 hodin a čekají na autobus, možná v tu dobu zkus vyjít, namísto toho, abys šel v 8 večer. Třeba v tu dobu potkáš někoho. Tak to je jenom věžba Shenshu, nebo jenom, to je věžba Shenshu pro vás a my ji doplníme čím? Uvědomme si jednu věc, pomocná ruka, láska k práci, je Shenshu věžbou modifikována do velkého úsilí, pokud vás k tomu vyzve cesta. Ano, pomocná ruka tam pak přijít může, ale bude to spíš taková velká dřina pro oba. No a teď vytáhnu jednu kartu a chodí mi tahle. Lucifer. Taktéž už padla v siderických kompasech. Já vám ji přečtu, protože co je psáno, to je dáno, to za prvé. A za druhé pak to dovyložím, pokud to bude potřeba. Ale zrovna Lucifer, no jak se krásně otevřel, to je pěkný. Se napiju kafíčka. Andělská a krásná postava, která vypadá, že je stvořena spíše ze světla a která je obklopena plameny, padá z nebe nedaleko města Grálu Sarasu. V rukou, které má postava před sebou natažené jako skokan do vody, drží plamenný meč. Světlo nad krajinou začíná blednout. Já už jsem u té jedné věžby říkal, že mi to vlastně připomíná pád bolidů, které teď byly. Jo, nám tady do desní spadnou taky bolid. Ještě se k němu vrátím. Postava Lucifera, jakože jsem ho vnímal jako znamení, chci říct. Postava Lucifera se v dnešní době
dává do souvislosti s ďáblem křesťanského mýtu a tradice, ale nebylo tomu tak vždy. Lucifer bylo jméno anděla světla, který měl vést spouru andělů proti Bohu, jež skončila, když byl svržen dolů na zemi. Podle gnostické tradice si sebou přinesl smaragdový meč a právě smaragdovou barvu vlastně mají teď ty bolidy, které padají, a který se během jeho dlouhého letu střemhla v dolů zvýšen natolik změnil, že ve chvíli, kdy vstupoval do zemské sféry, se stal pohárem, dalším aspektem grálu. A ne, přijde mi tak příznačné, jakože kolik lidí se vydalo hledat, víte, ty úlomky toho bolidu. Asi tolik jako hledačů grálu se kdysi vydávalo hledat grál. Je to takové velmi zajímavé. Jinde v grálské tradici, zvláště pak v Parsivalovi od Wolframa z Eschenbachu, je grál líčen jako zelený kámen, jako ten bolid se zeleným světlem, vypadlý z Luciferovy koruny během války v nebi. Podle Eschenbacha měl tento kámen moc prodloužit život a proměnit ty, kdo s ním přišli do mystického kontaktu. Chtěl jsem říct, že ten bolid vlastně já vnímám jako znamení pro všechny, nejenom pro jednoho. Každý z nás ho bude vnímat jako znamení něčeho jiného. Mezi mnoha obviněnými vznesenými proti templářům bylo, že uctívají hlavu bez těla, jež se nazývá Bafomet. Vládne obecné přesvědčení, že to byl skrytý odkaz k proroku Mohamedovi, což samozřejmě potvrdilo ty nejhorší pomluvy. Teď si říkám, jestli já jsem to čet toho Lucifera v těch výkladech a nebo v nějakém osobním, co jsem dělal, no to je jedno. Což samozřejmě potvrdilo ty nejhorší pomluvy, že templáři chovali sympatie k nepřátelům, jimž měli podle zakladatelského úmyslu vzdorovat. Ve skutečnosti je mnohem pravděpodobnější, že onou hlavou byla relikvie Jana Křtitele, ačkoliv i to zůstává pouhou domněnkou. Je ale možné, že templáři znali gnostické skupiny a chovali k ním sympatie, jako například Johanity nebo Katary, kteří uctívali Lucifera jako skutečného posla božího. Co tě drží zpátky, je otázka grálu. Tato karta tradičně souvisí se sobectvím, destrukcí, disharmonií a vztekem, ale vize grálu opět předkládá i jinou stránku. Zde je hlavní myšlenkou transformace, zbavení se starých neplodných forem a jejich nahrazení dynamickými, energetickými představami, které mohou sloužit jako povzbuzení a puzení hledače vpřed. Přítomnost této karty ve výkladu implikuje odhodlání postavit se čelem ke stagnaci a sebeomezování. Přijměte výzvu skoncovat s běžným způsobem existence a znovu se prosaďte novým a účinnějším způsobem. Výzvy, hněv, nepružnost, nevědomé obavy, tvůrčí potenciál jako klíčová slova. No. A běž ven brzy v šenšu věždbě. Ve spojitosti s tím bolidem mi ještě chodí říct, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Kdo dřív přijde, ten dřív najde. Takže pokud bych si měl u vás udělat nějakou poznámku, tak to bude právě to, kdo dřív přijde, ten dřív mele. Takže pokud jste noční sova, tak snad, abyste tu noc protáhli do ranních hodin. Jo. No tak taková byla věžba pro vás, no. Snad nezaspíte. Já se budu těšit v únoru. Mějte se.